Podle mě bychom měli jít na Lagoň. Hej, pojďme tam, tam je pěkně, to dostaneme takovou dobrou atmosféru do těla. Hej, hej, to mám teďka popíče atmosféru v těle. Teď tam normálně kytičky se tam ve mně honí. Všechno v pohodě, ne? Teď akorát. Já ti vůbec ne to. Jdeme no. Sem na domečky? Jo, jo, já tady jdu nahoru pro brokovničku. Jo, a jdu tam s tebou, pozor. No, se mnou moc ne, ale... Ale co? S tebou asi možná spíš. Já tu nemám gun, to je úžasné, vážně. Nemáš? Já už jdu dolů, ne. Třetí poschodí bez guny. Ok, a už střela. Dobre, celý barát. Takže on mě jde prostě... Hej, kámo, zajebalo ti na hlavu. Má to na hlavu. Aha, už se dává, už se dává matro za chvíli. Půjčem. Celý barák bez gany, tak to je... Nice. Pojď. Pomstí ma. Hned toho ty kokso, jaj. Už se vypadá, že to opravdu dole. To je jaká hlubost, aby v celom dome nebylo... Oh. Prosím? Jasně no, mám zbraně, ale k čemu mám klingry. No to nebyl dobrý nápad, to jsem viděl hnedka. Ti vravím, aj chvíľovka toto. No. No jo, tak pojďte chlapci. Jo, to je kolo. Dobrej, seš jenes. To je dobré, že to si budu misovat to, co misu teďka, tak. Ale nebudeš, to to byl iba blbo server. Blbo se. Aha, oni jsou tu dva.
No pozri na to. No podívejme se na tohleto. Solo 25 a v solo duo měl 24-3, nějak tak. Pádem. Co? On má ko... Co? Okay. Oh. Má redeploy a staví toto prostě. LOL. No.
Aha. Fúha, takže ty pse se tam normálně, bursty jsou tam, bursty se tam jedou. Oh no, nice. Špat. Dva. No, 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 no. Jedna ve jedna, no pomáhaj. Co ti dáváš? Vidím ho, vidím ho. Však ty běž, no. Mám strašně málo FPS. Zase jem kilo.